protože Miatka nám ujela na jedních semaforech a od té doby jsme Miatku neviděli. Nicméně už se nám s Miatkou podařilo spojit, takže to snad nějak jako najdem a zaparkujem. A tady to je vlastně azurové pobřeží, kam se chystáme koupat. To je fakt jako azurový, že už to azurovější být nemůže. Je to teda furt vedrak. Tak. 30 stupňů pohodových. Pohodových 30 stupňů, ale jako popravdě má stehna si myslím něco jiného. A teď mi přišlo, kde je parkoviště, takže se tady jde.